Maxi, jo? Maxi sedět, jo? Loutocký na mínové spojce Pajlodze, na útokové spojce Kučera a v útoku třístatky Stejskal Okrouhlý, křídla Kovář s Číškem a na zadáku Pantůček. Sestava švýcarská. První řada Uj, Paul, Bartiš, druhá řada Iu, Albert a ve třetí řadě Schlenger, Kulot, Din, na spojkách Kverov, Ross, Jirš, Roy, Montiel, Henry a Kerry. Nešlo bych tam ani za milion. A teď začíná tedy zápas s výkopem našich. Podařilo se získat míč z výkopu. Míče s dvojkou Hruška, naši založili rak. Pajlodze rozehrál. Kapitán Němeček poprvé u míče. Ale došlo tam k chybě. Podporující hráči tam přepadli přes míč, zůstali na zemi. Rozhodčí tedy nařídil trestný kop. Taková spojka švýcarská Gross odkopl míč do autu. Protože se jednalo o trestný kop, rozhodovat budou Švýcaři. Švýcaři budou hazovat, je nás pol. Zmluvená kombinace. Skákalo se popřední autu. Jak se Švýcaři snaží protlačit míč. Podařilo výborně domácím bránit tento protlačovaný míč, tento maul. Došlo tam ke kontaktu, kdy hráč s míčem narazil do svého spoluhráče. Sleduje tedy míň. Pojďme Češi, do toho! Rozehrát. Teď poprvé míč do útoku. To kříže si naběhl Aleš Stejskal. Další fáze těsně kolem raků. Ale jeden z hráčů, který šel do podpory, šel ze strany. Byl to Lukáš Rapant. Nejzkušenější hráč, který hraje v francouzské nejvyšší soutěži. Top 14 za Odonax. Trestný kop se pokusí Švýcaři proměnit za 3 body, kde je kopat na branku. Pojďme Češi do toho, hoši, jdeme do toho!
joué. Et on reste assis. Allez. Emmenez, c'est bien, Clem. Attention, c'est la mêlée pour nous. Kopřen nebyl úspěšný, Spartak zůstává 0-0, běží nám pátá minuta, Česká republika bude vykopávat ze své obrané zóny. Čára z 20 metrů. Včera připraven vykopávat. Polovinu hřiště. Češi dokázali vybojovat praku míč a mohou jít dopředu. Pavel Zena stejskala. Stejskal metry, ale dokázali složit. Znovu míč na stejnou stranu. Jeden ze švýcarských hráčů tam už zůstal ležet. Češi mohou jít dopředu. Češi naběhl na přihrávku. Pajemce rychle rozehrává. Červenku z raku. Nebezpečná situace. Jeden ze švýcarských útočníků tam vyběhl a málem vybíjí to přihrávku. Byl to zadák Gary. Češi teď mají výhodu. Zemi. Černá rozehrál. Češi nevyužili výhodu. Rozhodčí tedy vrací. Zpět na místo přestupků. Opět se bude kopat na branku. Pojďme, Češi do toho, pojďme červená, Češi do toho. Povedlo, teď
Češi! Se hrává do útoku. Ale byla Čížek se nechal.
ze 14 a jsou v tlaku, jdou dopředu, Překop přes obranu. A je to pětka, Patrik Překop. Položení, to je škoda, to je velká škoda. Nepovídali ten green, nechali uniknout pasače. Taktická 50 metrů sprintem. Dokázal přejít a tam je hráč, který má zlou Hruška přehrává na Pantovi. A jeho tak hrává do útoku. Jemeček, Kovář, ale bohužel nohou do autů. Jedeme červená! To je to běhu. Živete
chauffer. Bravo. Il faut aller derrière là-bas. Oui. Il demande. Ça aussi pas. Demande au commissionnaire pour aller là-bas. Non, il m'a dit je peux y aller là. C'est pas joué maintenant. Ještě nebylo venku. Ale jsou plné podpůr.
maintenant. Vous restez avec ça, les gars. Branu, tam je Pajloze. Pajloze ten pokumí, složen. Prohlíd, získává na prý.
Skál, teď Čížek. Musí držet míč. Takže se mu nepovedlo. Neměl akci, šel k autové čáře. To je můj chvíli český, chvíli polský, chvíli francouzský. Vypadá to, že tam Kroulík má problémy, jde z práce. Někdo přišla to Kotník. To škoda, Češi opět předvedli výbornou akci. Bohužel to postavení v útoku nebylo příliš dobré. Ale příliš naplokalo a začal řekat. Tlačí do autu, neutržel ten míč ve hřiště, to je velká škoda. Češi vhazují. Češi a přišli svůj aut, to je škoda. Výkop, Čížek, ale myslím, že neviděl ten míč, musí se vracet až do obrané zóny. Nechal si míč, teď ho musí vracet, tam spíš kopat a on už přišel, ještě to je trestný kop, tak to je chyba, rychlé rozehrání. Jde do útoku, opět křížný překop, nejen bez zadáka, ale naštěstí, Stejska rozhodil na pevně povrané zóně. Ještě si teď mohou odechnout, mohou načerpat stůry. Se nám pomalu konec prvního poločasu. Čížek, musíme do první kop. In, hodně pohyblivý. Kovář dokázal nastavit. Švýcaři okamžitě útočí po levé straně. Znovu Lin se snažil poklonem s tím těsně kolem raku. Kronici. Je nás zastavuje hru a je těžký kop. Jeden hráč tam přepadl přes míč. Kubálek, který se už pak nestihl odvalit. Trestný kop. Budou rozehrávat ta Švýcaři na branku, pokud chce získat tři body, zvýšit tak své vedení. Dokázal tlačit, dokázal držet Švýcary na jejich polovině, protože na maskací se nepovedla ani trestné kopy. Švýcary byly daleko nebezpečnější, proto ta zásluze vedou teď a ten nebyl úspěšný. Natočky se snaží o rozběhné akci, teď Stejska má volný prostor, Čížek si naběhl do kruže. Ten
na naší straně, Pavel se bude rozehrát. Tam Hruška, dlouho sám, utržel míč a získal metry. Znovu přesně kolem Moutocký, povedlo se mu utolit. Jde do útoku Čížek, tam je Vodnič. Přesná rozehrávka, Číkaři teď mají možnost proti útoku. Hlavní rozhodčí. A je to tak. Končí nám první půle. Máme Česká republika, Čínsko a Čínsko jdou 10-0. Už? Milana Buriánka, co tomu říkáš zatím? No zatím jsem rozčarovaný, mě se spíš víc líbí Švýcaři, si jim pojíme po hřišti než naši hráči. Pouze v 23. minutě asi jsme měli jedinou akci, která zaváněla, že by mohla být pětka. S tím musím souhlasit, co si myslíš o tom střídání, které asi přišlo celkem překvapivě brzy, kdy trenér Pultra stáhnul útokovou spojku Kučeru a dal tam Čížka. Co si myslíš o tomto rozhodnutí? Já myslím, že to bylo dobré rozhodnutí. Já sám jsem překvapený, že nehraje Peťa Čížek na útokovce od začátku utkání. Zaprý to kopáč, jak pozičně, tak i na branku. Je pravda, že ty dva trestné kopy se tam kopáči trošku mezi sebou dohadovali, kdo to bude kopat a v týmu chyběla jasná kopající jednička, kterou je samozřejmě Petr Čížek. Co by si doporučil českému týmu v druhé půlce, co by měli zlepšit, aby jsme dokázali přehrát Švýcary? Začít úplně od začátku zastavu. Prvá mi 10-0, ale jít jako by to 0-0 a dát to všechno. Musí být víc agresivnější. Jo, jít víc dopředu. Nenechat Švýcary rozběhnout. Tak doufám, že podobná slova bude mít i trenér naší reprezentace Tomáš Putra, jak ho znám, tak určitě v poločase bude hodně ostrý na tým a doufám, že český tým se zlepší a dokáže otočit tento nepříznivý stav. Díky. K dalšímu rozhovoru jsme si pozvali bývalého reprezentanta České republiky Marka Lanzingera, také ještě aktivně hrajícího extraligového hráče za FC Banfield Říčany. Tak Marku, co tomu říkáš dneska? Dokázali jsme Švýcary dostat pod tlak, bohužel trošku nám vázla kombinace v útoku. Co si myslíš o tom střídání Tomáše Putry, kdy stáhnul Honzu Kučeru a dal tam Petra Čížka? Honza se asi nevyspal dneska úplně nejlepšího dne, měl tam nějaké chyby v začátku a myslím, že to asi potřebovalo, aby trenér prostřídal útokové spojky a já si myslím, že by naši měli hrát víc kolem Roje, navíc fází, protože tam děláme Švýcarům velké problémy, Roj máme silnější. Tak to je ta další otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat, co by Marek doporučil, aby naši zlepšili. Co ještě by potřebovalo přidat? Je vidět, že Švýcaři jsou pohyblivější a hodně nebezpeční v útoku především. Říkám, víc fází, rychlejší balony od skrumáží a prostě hrá to kolem víc. No. Tak doufujeme, že se to podaří a děkuji ti, Marku, a přeju ti hodně, hodně zdaru v tvý ještě pokračující kariéře. Děkuji ti, Tanda. Pomalu nám začne druhá půlka utkání Česká republika Švýcarsko. Jsme upravili ruchové mikrofony a měli jsme zprávy od diváků, že náš komentář není příliš slyšet.
Doufám, že teď už je vše v pořádku. A druhou půlku tedy začnou Švýcaři výkopem. Ještě připomenu, že naše reprezentace prohrává 10-0. A má tedy 40 minut na to, aby otočila zápas. Pokusila se vyhrát. Došlo také k dalšímu střídání. Na hřiště přišel Jan Kolář, který vystřídal zraněného Pavla Vokrouhlíka. Švýcaři poslali ten výkop přímo do autu. Češi si mohli vybrat buď aut přímo na půlce, anebo mlýn. Vybrali si tedy mlýn. A máme tady první mlýn druhého poločasu. Češi jdou dopředu. Teď zabránili našemu postupu. Češi mají míč, jdou dopředu. Čížek, Kolář poprvé u míče. Podařilo se mu přejít přes jednoho obránce. Je to mlýnová spojka Perot, který tam zůstal ležet. Pilot se rozehrává, je tu výhoda pro český tým. Teď kapitán Němeček. Dva hráči ho museli zastavit. A Češi nevyužili výhodu a rozhodčí tedy nařizuje trestný kop na místě přestupku. Připomínám, že český tým hraje ve 14 na trestné lavici. Na pomyslné trestné lavici sedí pan Tůček, který byl vyloučen na 10 minut za vysokou skládku. Trenér české reprezentace Tomáš Kutra se rozčiluje, že tam byla skládka, kdy hráč byl otočen na hlavu. Český tým poslal míč kopem do autu. Nebylo to příliš dlouhé. Mohli získat poměrně víc metrů. Přesto Češi zahrávají aut. Češi by potřebovali budovat. Fognič výborně vyskákal ten aut a Češi mají svázaný a postupují dopředu. Švýcaři se snaží bránit. Češi ale postupují, mají míč pod kontrolou. Při další zastávce budou muset rozehrát míč. Teď se uvolnil Loutocký, ale míč mu vypadl, tak to je velká škoda. To je velká škoda pro český tým. Češi předvedli výborný tlak. A domácí publikum ocenilo potleskem, nebyl příliš velký. Český tým by potřeboval pozbudit. Celá minuta zbývá pan Tůčkovi, aby si odseděl svůj 10-minutový trest.
opět dobře zahraný aut na prvního skokana. A Češi jdou opět dopředu. Snaží se postupovat. Poprvé se Mau zastavil. Češi se ho pokusí znovu roztlačit. Míč musí jít dozadu. Teď musí útočníci stejskal, ale obrana si ho dokázala pohlídat. A ještě míč vypadl. To je škoda. Antuček je zpátky na hřišti, Češi už hrají v 15. A Švýcaři připravují střídání. Český tým zatím nebudoval, stále prohrává 10-0. Škoda, že se jim nepodařilo položit pětku. Potřebují se chytnout, potřebují dát body, aby získali trošku sebevdůvěry. Zatím ale vše hatí technické chyby. Tým potřebuje dnes vyhrát, aby se udržel na čele této skupiny. Cílem českého týmu je postup do vyšší divize. Hlavním konkurentem je právě dnešní soupeř Švýcaři, který mají 3bodovou ztrátu na náš tým. Dlouhý kop. Pantuček musel míč zahrát a dlouhý kop. Hirš s problémy zpracoval ten míč. Hruška ho dokázal složit. Karot zahrává na Grosse, ten ještě stihl přihrát. Češi se musí vracet. Naštěstí pro Čechy došlo k předhozu. Český tým bude zahrávat mlýn na vlastní polovině. Český tým má samozřejmě čas, vedou 10-0, proto jim dlouho trvá, než se sváží, než se připraví. Na švýcarském týmu jsou v základní sestavě jen 3 hráči, kteří se narodili ve Švýcarsku. Zbytek jsou, dá se říct, Francouzi, kteří prošli tím formováním ve francouzských klubech. A celkově je 17 týmů. A teď ten kop se nepovedl. Místo toho, aby z trestného kopu jsme kopli do autu, opět jsme darovali míč. Teď Kubálek. Nepřesná rozehrávka. A to je škoda pro český tým. Švýcaři teď hrají do otevřené obrany. Další přihrávka, vypadnutí míče. A rozhodčí dává trestný kop za offside Mlynáře. To si nejsem úplně jistý.
hvězda. To tak to bylo, ale nicméně český tým měl míč, udělal technickou chybu, byl to Kubálek. Samozřejmě je to hráč, který se vrátil do české reprezentace po dlouhé době. Pouza je znát, ale samozřejmě český tým se s tím musí vyrovnat a musí se snažit hrát. Trestný kop s přehledem zahraný. A na bránu zahrával trestný kop Perot. Získal 3 body a Švýcaři a tedy probíhající 48. minutě zvyšují na 13-0. A Švýcaři připravují střídání. A Češi se pokouší získat a v tom raku míč, to se jim nepovedlo. Švýcaři budou odkopávat. Dlouhý odkop. Český tým potřebuje zrychlit. Češi udělali změnu, přesunuli Pantůčka na útokovou spojku a Číška na zadáka. Chtějí ještě více rozbíhat akce. Teď dobře zahraný aut na Lovniče a Loutocký se snaží probít. V minulé sezóně byl hodně nebezpečný Loutocký na vazači a měl velké průniky. Zatím dnes proti Švýcarům tak úspěšný nebyl. Pant teď dostal přihrádku od Němečka, teď Buriánek. Přihrádku dopředu, teď Vognič. Dnes to musí odmakat rojníci. Pajlodze, Pantuček jde sám. Podpora přišla poměrně pozdě, ale Češi to nakonec stihli, mají míč pod kontrolou. Teď Frank, Pajlodze hledá volný prostor. Znovu Němeček, přímo do obrany. Loutocký, Loutocký prošel, stále postupuje, jako by slyšel má slova. Ale akce nevyšla, skončila přerušením, naštěstí Češi hráli pod výhodou. Je tu trestný kop. Trestný kop zhruba 8 metrů od autu. Češi potřebují dát pětku, budou kopat do autu. Pantůček je připraven. Kop se mu podařil. A je tu střídání, se 16 přichází Charer. Také rodilý Francouz, který samozřejmě jeden z jeho předků byl Švýcar, proto může hrát za švýcarskou reprezentaci a také mohou hráči hrát za reprezentaci díky tomu, že odehráli, že hrají 36 měsíců v dané zemi, stejně u nás jako Pajlodze, který je původem Gruzínec. A našim nevyšel out. A Češi také budou připravovat střídání, je tam Radim Backa. Dnes hodně chybí českému týmu Vojta Havel, který po
bohužel nemohl hrát a onemocněl. Český tým nemohl riskovat ještě vážnější újmu na zdraví, proto ho nenasadili dnes do sestavy. Švýcaři budou posílat další čerstvé hráče. A čas ubíhá. Švýcaři vedou 13-0. Český tým potřebuje položit pětku. Ještě se to stále dá otočit. Lin. Frank ho minul a naštěstí ho složil Loutocký. Kop do autu nebyl příliš dlouhý. Češi mají možnost hrát na polovině Švýcarů. S devatenáctkou přichází Pomíje. To je také Francouz, ale nemá žádné předky, ale hraje více jak 36 měsíců ve Švýcarsku, proto tady může hrát. Český tým zahrává aut míče na zadního skokana, kterým byl Jirka Frank. Mal postupuje a na konci má míč Vojta Hruška, který stále postupuje. Jeden ze Švýcarů se tam dostal, aby zastavil jeho postup. Míč jde do útoku, ale to je škoda. Pajlot se tam byl přitržen, jeden z hráčů mu srazil míč a pak ho ještě přitržel, byl to pilíř. A faje, trestný kop. Češi opět budou kopat do autu. Důležitý aut pro český tým. Teď potřebují, aby jim to vyšlo, aby vyhráli aut. Určitě chtějí sformovat maul a protlačit míč až do brankoviště. Jsou zhruba nějakých 12-13 metrů. A na hřišti už je Radim Packa, který teď vyskákal aut, má číslo 19. Je na konci skrumáže, má míč, teď se utrhl, jde dopředu. Má tam podporu hráčů, ale i obrana dokázala zareagovat. Míč je na zemi, Češi musí znovu hrát. Určitě budou chtít hrát trojníky. A rozhodčí dává trestný kop pro český tým. Český tým teď má možnost načerpat síly. Rozhodčí si tam volá kapitána švýcarského týmu. Uvidíme, zda si Češi vemou mlýn, nebo budou rozehrávat akci přímo. Staví se tak, že by chtěli rozehrávat trestný kop. Uvidíme, zda míč dostane Rapant či Loutocký. Lukáš Rapant je tam ošetřován, ale určitě nechce být stažen ze hry. To náš jeden z nejdůležitějších hráčů. Loutocký, ale obrana ví, že tento hráč dokáže projít a snaží se ho dostat na zem. A míč ale nebyl položen přímo do brankoviště. Měli jsme tlak, proto nám rozhodčí nechává míč a budeme rozehrávat mlýn. Ne,
důležitý mlýn pro český tým. Čas ubíhá, běží nám 57. minuta. Češi stále musí dotahovat ten náskok. Tím se jim nepodařilo bodovat, prohrávají 13-0. Sporcený mlýn. Rozhodčí to nechá znovu zopakovat. Teď potřebuje český tým dobrý tlak, dobře se svázat. Třeba teď dát body. Rozhodčí dal signál, pilot může hrát. Češi teď vytvořili tlak, postupují dopředu. Loutocký má míč na konci a stále postupuje. Snaží se položit míč a to se mu podařilo. Češi pokládají pětku. To by je mohlo nakopnout, ale času už je. Není příliš mnoho, ale pořád ještě je čas. Pořád je čas na to, aby český tým otočil výsledek. Zatím je tedy stav 5-13 z pohledu českého týmu a ještě tu je možnost kopu na branku. Pětku položil Loutocký s číslem 8. Proměňuje tento důležitý kop. Češi získávají další dva body a snižují na 7-13. Češi se teď musí vyvarovat chyby při výkopu. Potřebují se opět dostat na polovinu Švýcarů. Dlouhý výkop, míč uletěl 10 metrů. Naštěstí pro Čechy se dopustili chyby Švýcarů. Míč byl sražen na naši stranu, následná výhoda nebyla využita. A vypadá to, že Češi budou muset střídat. Honza Kubálek už toho má plné zuby. Už hraje 60 minut. A na postu pravého pilíře samozřejmě to není jednoduché. Loutocký jde sám, stále postupuje. Teď ho Lin dostal. Alek přímo do dvou hráčů. Míč jde do útoku. Stejskal. Pantůček si naběhl na zpětnou přihrávku. Je to takzvaný košík, domluvený signál. Útok získal několik metrů a teď opět musí rojníci. Švýcaři teď posílají opět čerstvé síly a nepřesná rozehrávka. Stejskal přihrál Němečkovi a teď je tu výhoda pro Švýcary. Hra pokračuje, vysoký kop, Čížek jde po něm. Ale Kubálek se nevracel, zůstal na místě, to je velká chyba. To je škoda, hráč se musí vracet. A trenéři už reagují a vystřídají Kubálka, který odvedl velký kus práce. Je vidět, že toho má plné brýle. Místo něj
bude z nováčků a se sedmnáctkou hrající David Staněk. Nás trošku zdrželi, protože Kubálek už byl vystřídaný a rozhodčí si toho nevšimli. Pro Staňka to je první mlýn. Švýcaři vázují do mlýna. Češi teď potřebují tuto akci ubránit, získat míč a dostat se na polovinu Švýcarů. Volný kop. Lin rychle rozehrál, ale bylo to příliš daleko od místa. Švýcaři posílají čerstvé hráče. Giu a Morica. Číslo 23 a 21. Jeden hráč do roje a jeden do útoku. Důležitý mlýn pro český tým. Jde do útoku. Křížek se musí posunovat. A to je nepříjemná situace pro český tým. Opět je tu další položení. Dá se říct, že velice jednoduše si to jen Švýcaři odházeli na křídlo a český tým nedokázal reagovat. Tak to je velká škoda. Dá se říct, že to byla laciná pětka. Švýcaři zvyšují na 18-7. Kopat bude mlýnová spojka Perot. Celých 15 minut do konce zápasu, tedy český tým inkasoval položení a opět se musí zvedat, opět musí jít do bodu, musí jít do tlaku a pokusit se ještě zvrátit nebo aspoň stáhnout ten výsledek na rozdíl 7 bodů, tak aby aspoň český tým získal defenzivní bonus. To by byl jeden bod. A od tyčky se míč odrazil do háčka. Kop je tedy proměněn. A Švýcaři navyšují své vedení na 20-7. Další střídání. S 20 tam přišel Hrš. Opět se Češi výborným výkopem snažili získat míč. Frank šel ale na zem, teď Loutocký. Čtyři hráči ho drží.
Bohužel Češi nedokáží využít toho, že je ubránili. Teď Čížek naštěstí zachránil ten míč, který šel o zem. Kolář si naběhl do kříže. Pajlodze si tam staví rojníky, ale hraje na tu zavřenou stranu, na tu kratší. Češi postupují. Teď Rapant. Má tam podporu hráčů a je tu výhoda. Výhoda pro Čechy, Pantůček. Míč mu ale vypadl. To je škoda. Švýcaři připravují další střídání. A Češi budou hrát do autu. Potřebují položit pětku. Švýcaři střídají a přichází se 17. náhradní mlinář Šamund. A běží nám 70. minuta. Češi mají tady ještě 10 minut na to, aby s výsledkem něco udělali, aby se pokusili snížit nebo otočit zápas. Mají dobře míč na konci maulu, snaží se postupovat, to se jim daří. Mají tlak, to je to, co česká strana umí. A je tu položení, je to tak. Teď výborná akce našich a to je to, co jsme potřebovali celý zápas, co nám ale první poločas nevycházelo. Přišli jsme tam o několik šancí a nechali jsme si tedy tyto šance až na samý závěr utkání a doufejme, že nám to bude stačit. Přejme to našemu týmu. Naši tedy snižují na 20-12. A Petr Čížek má ještě další šanci získat body. A Čížek proměňuje tento kop. Trošku to tlačil očima, samozřejmě s pomocí diváků, aby ten míč skončil v háčku a to se podařilo. 20-14, rozdíl 6 bodů. S tím se dá ještě něco dělat, ale Švýcaři jsou velmi nebezpečný tým. Vzpomeňme na to, jak dokázali položit z takřka jednoduché akce, kdy vyhráli svůj mlýn a odházeli si to až na křídlo, které pak nikým nebráněné položilo pětku. Vysoký kop, Švýcaři ho chtějí získat. Výborně Vognič. Hraje dnes na hřišti, kde vyrostl. Otocký. Pajlodze si posílá rovníky. Míž jde do útoku, Stejskal. Našlábl do obrany, ale Švýcaři ho dokázali složit. Teď Staněk. Rapant mu tam pomohl, aby získal metry. Pantůček po zavřené straně. Češi jdou dopředu. Nesmí udělat chybu. Teď Rapant. Další rak, teď Backa. Prošel. Udržet míč. Je potřeba udržet míč. A Rapant tam zůstává ležet na zemi a vypadá to, že dostal křeč. Čížek. A tak to je chyba, to je škoda. Naštěstí rozhodčí odpískal. Zbytečná kombinace v útoku. Takovéto zaběhnutí. Je potřeba hrát daleko jednodušeji. Příliš složitě teď zahráli Češi. Mohli by možná využívat také toho sluníčka, které je hodně nízko, stejně jako Švýcaři.
dostávali náš tým pod tlak těmi nízkými kopy v první půlce. Reprezentaci se vrátit nebo aspoň přiblížit na ty pozice, kde byla zhruba před 10-12 lety. A Arapant bude střídat a místo něj přijde Ondra Kovář. Ondra Kovář se posune na levého pilíře. Staněk půjde napravo. Těsně před koncem tedy český tým trošku problémy v první řadě. Teď je vidět, že nám chybí na trojice Šťastný, Calderoni a Kutil. Švýcaři mají dobrý tlak a jdou dopředu. Již jde do útoku. Náš tým se potřebuje dostat k míči, potřebuje ho získat. Lin. Pohyblivý vazač Švýcařů udělal celý zápas naší obraně problémy. Český tým teď musí dávat velký pozor. Nesmí chybovat, nesmí dostat další body. Výborná skládka, kterou převedl Hruška. Švýcarský tým drží míč. Teď jde míč na útokovou spojku Grosse, který zvolil kop, tam je Soural. Soural dlouho čeká, teď přihrál Čížkovi a Čížek posílá dlouhý kop až na polovinu Švýcarů. Švýcaři mají ale čas. Hirsch. Dobrá skládka. Teď hráči musí uvolnit míč a teď vyběhnutí a dlouhý kop na naší polovinu. Tam je Pajloce. A teď Pantuček zvolil dlouhý kop. Vognič tam zůstává ležet, naši hrají ve 14. A Švýcaři se teď osvobodili odkopem do autu. Vypadá to, že Vognič bude mít problémy a nevypadá to dobře. Čtyři minuty do konce zápasu. A naši mají out, ale nemají hráče, který by dobře vhazoval. Vhazovat bude Vojta Hruška, který asi teprve formuje na pozici mlynáře. Hraje ve francouzském Ozer. Vypadá to, že Vognič bude pokračovat. To je dobře. Český tým bude určitě hazovat dopředu. Nebude riskovat špatné rozehrání. Hazování se povedlo, míče na konci a Češi postupují, jdou dopředu. Ale je to hodně daleko od brankoviště Švýcarů. A další postup. Teď je rak, míče na zemi. To je šance. Rychle vyčistit ten míč, připravit ho pro další hráče. Němeček dostal míč těsně před obranou, příliš vysoko. Neměl tedy příliš velký čas na to, aby mohl reagovat. Teď Staněk, etapa ale příliš nahoře. Obrana ho dostala na zem, hráči tam trošku překážejí. Níž jde do útoku, Pantuček jde sám.
Soura si naběhl, zachytil ten míč a Češi mohou jít dopředu. Teď Backa. Další dobu byl zraněný, měl problémy s ramenem. Míč vyběhl ze skrumáže, Soural se teď snaží probít obranou. Češi mají míč pod kontrolou. Kovář si naběhl, ale tam byly dva až tři obránci. Teď Vognič. Věc získal metry. Češi nesmí udělat chybu a mají výhodu. Teď Loutocký, ale tam je připravená obrana. Češi ale nechtějí moc vyhazovat míč do útoku. Až nyní. Stejskal, přehoz, tam je Němeček. Myslím si, že ten přehoz byl zbytečný. Obrana se dokázala posunout, tam nedošlo k žádnému uvolnění, k žádnému navázání obrany. To je škoda pro český tým, ale český tým má teď trestný kop. Zhruba 2 minuty do konce zápasu. A Češi mají pořád šanci a ještě položit a případně proměnit kop po položení a možná i zvítězit. Přejme jim to a držme jim palce. Druhou půli zlepšili svoji hru a opět důležitý out, který bude vazovat Vojta Hruška. Dobře zahraný out, Míra Němeček vyskákal míč a Češi mají svázaný málo, jdou dozadu. A to je škoda, to je škoda. Češi tam chybovali, trošku se diví a rozhodčí viděl předhoz. Z mého postavení to nebylo vůbec vidět a to budou pravděpodobně konec. To bude konec nadějí českého týmu, protože už nám běží poslední minuta. Ještě dojde k ošetření a Švýcaři si samozřejmě naberou síly. To je škoda. Čechům teď nevyšla jejich nejsilnější zbraň a to je out před brankovištěm soupeře a stažený míč a protlačený maul směrem do brankoviště. Samozřejmě našemu týmu také chybí kapitán Voves, který tento víkend není s týmem. Bohužel pracovní povinnosti mu nedovolili dnes hrát. A samozřejmě hodně chybí dnes Vojta Havel, lídr našeho autového vazování. Sporcený mlýn, samozřejmě čas běží. A Švýcaři teď mohou být v pohodě, mají míč pod kontrolou. Český tým už vystřídal hráče do první řady, ale nejsou to příliš zkušení hráči. Švýcaři vedou 20-14, je to rozdíl 6 bodů. A znovu tedy přerušené vazování. Něco tam nebylo v pořádku. A rozhodčí nechá znovu svázat mlýn a vazovat budou Švýcaři. Samozřejmě důležitý není čas na tabuli, ale čas, který má rozhodčí na hodinkách. Můžeme se jen modlit to, aby
neukončil po tomto mlýnu a tento zápas. Míč je venku. A Švýcaři odkopávají míč do autu a je tu konec zápasu. Švýcarský tým vítězí zde ve Vyškově 20:14. A náš tým, i přesto, že měl velký tlak v druhé půlce, neotočil tento zápas a prohrává. Je to škoda, nevyužili jsme domácího hřiště, ale především v té první půlce jsme hodně chybovali, bylo tam hodně technických chyb, nevyužili jsme trestné kopy, které jsme měli a je potřeba se ještě daleko více zlepšit a ještě bojovat o to, aby jsme byli na tom prvním místě a postoupili do vyšší skupiny. Máme tady na rozhovor Jirku Pantučka, tak Jirko, jak se ti dnes... No, bylo to těžké utkání, ale myslím si, že jsme to zvládli, sice jsme to pokazili vlastníma chybama, ale bylo to dobrý. Prohráli jsme 20:14, v čem si myslíš, že nás Švýcaři předčili, v čem byli lepší? No, hlavně měli lepší první půlku, tam nás drtili, my jsme nevěděli, co máme dělat. Až na tu druhou půlku to jsme konečně se probudili a viděli jsme, že to půjde dojem, ale nevyšlo to a chyběla nám ještě jedna pětka do vítězství. No. Je to škoda, měli jsme velký tlak. Myslíš si, že jsme měli třeba hrát trošku jinak, než jsme hráli třeba hlavně v té první půlce? Jo, to určitě, měli jsme hrát už hned od začátku rojem, bušit, protože oni mají slabší roj a silnější útok. Tak já doufám, že našemu týmu se ještě povede v té skupině, ještě samozřejmě není konec sezóny, čekají nás další zápasy, čeká nás zápas s Maltou ještě na podzim a na jaře Chorvatsko a Izrael. Co ty, jak se cítíš, teď jsi byl na testech ve Francii, zatím se to nepovedlo, tvůj odchod, máš chuť a máš šanci ještě něco předvíct v reprezentaci a tady v domácí soutěži a co si o tom myslíš? No tak jako mrzí mě to, že mě to nevyšlo v zahraničí, byli tam nějaký prostě s klubem a s nějakou domluvou prostě problémy, ale teďka budu se snažit co nejvíc na sobě zabrat, abych mohl to zkusit za rok znova. Tak jo, já ti děkuju a přeju ti hodně štěstí a hodně štěstí i české reprezentaci, protože samozřejmě chceme postoupit vejš a musíme to odehrát v těch dalších zápasech. Tak děkuju. Tak pro dnešní den se tady od mikrofonu loučí Antonín Brabec a opět u rugby tady u nás na DV Screen. Naschledanou.